Tak. Dneska nahrávám dvě videjka, jmenuji se Vajana a ráda bych teď pověděla něco o australských květových esencích, které mi korespondují s tím, co se nyní děje vlastně na planetě Zemi, co je potřeba podpořit nebo čím vy se můžete podpořit. Já jsem zastáncem toho, že vlastně naše božství, naše uzdravující síla nás, já se tady směju, protože má soused novýho kohouta a ten kohout má opravdu sílu, jo, když kokrhá, takže nám tady bude možná kokrhat trošku kohout. Takže jsem zastánkyně toho odevzdat se vlastně, a nejenom zastánkyně, já jsem si to prožila, díky tomu jsem se uzdravila z 6 chronických nemocí, tím, že jsem se vlastně odevzdala mé vnitřní síle, mému božství, aby mě dalo dokupit tělo, celý můj život, všechny oblasti života. A ono se tak děje. Ale každopádně miluju australské květové esence jako nástroj skrze matičku Zemi, který nám pomáhá vlastně uvolňovat to, co k nám nepatří. A já těm energiím, které jsou nepříjemné a které se vracejí, říkám, že to jsou takové vyšlapané cestičky do trávníku, které právě pomáhají tyhle kytičky zatravňovat. Samozřejmě zatravňuje i vaše boží síla, vaše božství je schopné zatravnit tyhle cestičky bez jakýchkoliv nástrojů, bez ničeho, jenom tím, že uznáte, že jste božská čistá bytost, která v sobě neobsahuje nic špatného, a v tu chvíli, když se uznáte naplno, uznáte to čisté, tak pro vás vaše božství začne fungovat a okamžitě začne všechno napravovat. Každopádně vrátím se k australským květovým esencím, které miluju, které jsem užívala 9 let v kuse a které mi velmi pomohly jak s akutními problémy, kdy člověk trpěl úzkostí, bolestí, tak právě tou změnou myšlení. Jo, nejedná se vlastně o olejíčky nebo o aromaterapii, ale jedná se vyloženě o božské vibrace, o vibrace těchto kytek, které vlastně napravují, zatravňují zrovna ten chodníček, který vy potřebujete zatravnit, který potřebujete vlastně vymazat, zatravnit a naplnit boží lásku. Těchto kytiček je 69 a vlastně dneska přicházím s kytičkou Boab, která byla jako poslední 69. a byla stvořitelem prohlášena za dar pro lidstvo. Je to kytička Boab. Věřím, že jistě znáte strom Baobab, který se hojně využívá k užívání jeho plodu, ale tahle vlastně esence je vyrobena z jeho květů. Já se ráda o tomto stromu dneska zmíním a potom vám řeknu ještě další zajímavosti ve spojení s ostatními kytkami a s kombinací Všichni jsme hodní lásky. Tenhle květ přišel Janu Vajtovi do meditace a řekl, já jsem dar pro lidstvo od Boha, já jsem osvobození. V podstatě, jestli znáte vlastně strom Baobab, tak je to velmi, velmi široký strom, který dokáže přežít v australských buších, v Africe, na suchých místech, protože on dokáže v sobě zadržovat vodu. Proto vlastně už takhle z něj cítím obrovskou sílu, že dokáže přežít vlastně podmínky sucha. A vlastně tento strom, já se tady dívám jenom na poznámky, abych vám to říkala správně, kvete bílorůžovými květy od listopadu do února. A co je velmi zajímavé na tomto stromě, že vlastně v tomto stromě, který má obrovský široký kmen, můžete se podívat na Google, na obrázky, byli vězněni aboriginci. Byl to strom vězňů. A proč nám tedy přináší vlastně povznášející léčivou energii, o které budu mluvit? To proto, že vlastně tenhle strom zavolal Jana Vajta a řekl, že vlastně v jeho kmenu byli vězněni vlastně aboriginci. A když tenhle strom vyrůstá, tak se tam děje velmi zajímavá věc.
Když vyroste strom maminka a utrousí semínko a vedle ní vyroste další malý baobab, malý stromeček, tak oni jsou jak kdyby spojení a začínají se do sebe vlastně prorůstat a promotávat. A to je právě ta ukázka toho, že když my se tady narodíme, tak vlastně přejímáme všechna přesvědčení, energetická iluze a i to, co k nám nepatří, od rodičů. A tenhle strom přichází vlastně s tímto květem, který je opilován nočními můrami. Není opilován přes den, ale v noci nočními můrami. To znamená, že můra symbolizuje světlo, to božství, opiluje vlastně tenhle květ, tak tenhle květ má velmi jemnou, povznášející energii a vlastně, jak už napovídá, tak rodově přerušuje vlastně to, co si neseme od rodičů a co si ti rodiče nesou od svých rodičů a prarodičů a generačně. My nejsme od toho, aby jsme tady čistili rody, ale my jsme od toho, aby jsme každý se rozhodli vlastně pro to svoje božství, pro svůj život, pro to čisté. A vlastně Boab nám přináší možnost dostat se naplno do svého božství tím, že zatravní ty chodníčky, rozpustí a zatravní ty chodníčky tou božskou povznášející energii a rozpustí vše, co si vlastně rodově můžeme nést. Velmi zajímavé je vlastně, když se tahle kytka Boab, která je vlastně obsažena v kombinaci Všichni jsme hodní lásky, když se spojí dále s kytičkou Angel Sword. Kytička Angel Sword je právě také na to. Já si ji tady takhle... Jo, já ještě se vrátím k tomu Boabu, že vlastně tam je velmi zajímavý to, že když jsou v rodině nějaký generační onemocnění, třeba jakýkoliv generační onemocnění, ale já to dám na příkladu, ještě, když se ještě vrátím jenom k tomu Boabu, tak na příkladu třeba u mužů plešatosti, když v rodině prostě u mužů se vyskytuje třeba ve 30 letech plešatost. Tak, velmi krásná zkušenost, když se vlastně užívala kytička Boab a přidala Red Helmet Orchid. Tady ta kytička je na vztah k mužům. To je vlastně vztah k mužské energii. A syn, který vlastně začal dědit tu plešatost, užíval tyhle ty kytičky a přestali mu vypadávat vlasy. Takže to je jenom příklad na tom, že vlastně Boab to přerušuje generačně. A k tomu Boabu my můžeme přidat vlastně jakoukoliv kytku na jakýkoliv vlastně, na jakoukoliv iluzi, přesvědčení na to, co vlastně nefunguje a my víme, že to tam třeba nefunguje. Takže je krásný vždycky k těm kytkám přidat ten Boab, který vlastně na tom pracuje generačně, který osvobozuje. To je vlastně energie vlastně velkého osvobození, jo, té obrovské koule minulosti, odříznutí. Takže já se teďka vrátím, k tomuto se dostaneme, když přidáme k Boabu Angel Sword a ještě Fringed Violet, to jsou všechno kytky vlastně z té mé kombinace, která ke mně přišla jako inspirace Všichni jsme hodní lásky, tak vlastně Angel Sword a Fringed Violet, to jsou dvě kytičky, které pracují velmi spirituálně a pracují na energiích. Jo. Když v našem systému a v našem těle a v emocích prostě jsou nepříjemné negativní energie, takhle tyhle kytičky to vlastně všechno vyrušují, rozpouští, odvádí a ve spojitosti s tím Boabem, tak i generačně, jo, to, co jsme přijímali. Tady teďka se vrátím ke kytičce Angel Sword. Já ji dám takhle blíž. Říká se jí andělský meč nebo andělské slovo. Můžete to přeložit jakkoliv. Tahle ta kytička se používá pro napojení se na svoje božství, proto abyste už se uviděli bez všech těch nepříjemných iluzí, jak jste nedostateční, jak si nezasloužíte, abyste se viděli čistě. Ona se právě používá pro jasnou komunikaci se svým božstvím, sám pro sebe a odpojuje člověka vlastně od negativních energií, čistí auru. Je to pro schopnost spojení se vlastně se svým božstvím, se svými pocity, s tím, co opravdu cítím. Je velmi zajímavé, že tahle ta kytička se používá právě u anorexie, bulimie, u potíží vlastně z příjmu potravy. A to právě proto, že ten člověk sám sebe vidí špatně. On sám sebe vidí vlastně v té iluzi, že je tlustý nebo že je špatný. Jo. A po téhle kytičce se začne člověk vlastně vidět takový, jaký je. Prostě dokonalý.
jak se svým tělem, tak prostě ve svém chování. Jo, takže tohle jsou první tři kytky. A ve spojení s tím boabem a těmito dvěma kytkami se děje to, že vlastně se jak kdyby rozpouští do lásky všechno, co jsme zažili špatného až na té buněčné úrovni. Jo, velmi hluboké věci. Takže tak, já si tady pořád nechám boa, protože to je vlastně takové hlavní téma tady toho videjka. Já k němu přiložím další kytky, což je bomba. Takže Red Helmet Orchid a kytička Battle Brush. Vztah matka, vztah otec. Jo, úplně bombastický. A v kombinaci s boabem přerušuje přesvědčení a iluze, které máme ve spojitosti s matkou, s otcem a které si takhle vlastně neseme. Ta Battle Brushka, ona vypadá jak štětka na záchod, jo, trošičku. Ona čistí právě i tlusté střevo, jo. Ona právě pomáhá se odloupnout od té minulosti a udělat změnu, nebránit se změně, jo. Já jsem ji viděla naživo, když jsem byla na Zakintu v Řecku, tak tam rostl plný keř Battle Brushe, to bylo velmi krásné, jsou to takové malé štětečky na záchod. A ona je právě úžasná na změny. Je to v tomto období super, aby se člověk nebránil změnám, aby se přizpůsobil změnám. A je tedy na vztah s matkou. Jo. Je skvělá právě i třeba u maminek, když nefunguje jako to kojení, tak na podporu kojení, aby se tam navázala ta vazba matka-dítě. Úplně úžasná tady na tyhle věci. Ale videjko na to, jak podporovat jako matka svoje dítě, natočím pak zvlášť. Teďka další kytička Red Helmet Orchid na vztah s otcem a vztah sám k sobě. Jo. Tahle kytička je právě úžasná na to, kdy vlastně buď moc vlastně člověk přejímá názory ostatních a považuje za autoritu všechny ostatní, jenom ne sám sebe, tak tahle kytička ti pomůže jít do toho svého božství, do své duše, aby ty jsi uznával sám sebe jako tu hlavní autoritu a o to jde. Aby ty jsi vlastně důvěřoval především sám sobě, svým pocitům a všechny ostatní názory a autority, aby byly až potom, až po tobě. Jo. Takže nejenom vztah s otcem, ale vztah sám k sobě. Velmi narovnává vztah sám k sobě. Je to taková trpasličí malinkatá orchidej. A vlastně napomáhá navázat vlastně vztah k dítěti. Hodně se používá i u mužů, kteří vlastně budují kariéru a nemají čas na svoje děti, zanedbávají svoje děti. A aby si ten muž vlastně našel to pouto ke svému dítěti, protože jen moudrý otec zná své dítě. A to je velmi krásné pořekadlo, je to pravda. Takže Red Helmet Orchid krásně narovnává vlastně vztah jak k mužům, tak vztah otce a dítěte. Teďka jsem si vzpomněla na videjko právě vztah k mužům, když jsme vlastně vkládali nové pocity vůči mužům. Narovnávali jsme jako ženy nové pocity vůči mužům a tohle videjko je dostupné jak samostatně, tak i v rámci Brahma Soule žena. A doporučuji k tomuto videjku klidně Red Helmet Orchid. Jo. Je to krásné vlastně napravení. Jedna žena, která užívala Red Helmet Orchid, tak se jí vlastně během 3 dnů zdálo o svém otci. Oni hodně australské květové esence hodně pracují přesný, jo, že se vám to jako rozpouští přes ty sny, takže se vám může zdát vlastně na to téma nějaký sen. A právě, že Red Helmet Orchid užívala jedna paní, které se zdálo vlastně o svém tatínkovi, kdy vlastně nebyl ten vztah úplně harmonický a za 3 dny vlastně přišlo takové odpuštění, propuštění a najednou začala svého otce vnímat soucitně a začala ho vnímat úplně jinak a začalo se jí dařit ve vztazích. Takže to jsou samozřejmě i kytky na vztahy, jo, co si budeme povídat. Když se to uvolní v nás, tak se to uvolní ve vztazích. Takže kytička Red Helmet Orchid Battle Brush, takže vztah vlastně matka-otec. Pořád si tady ponechávám boab, protože to je takový opravdu základ, který rozpouští do velké hloubky, do takové, do které je potřeba, do té největší, až do božství.
Já bych přidala další kytičku, Freshwater Mangrove, která je symbolem takové té čisté hladiny. Přes čistou hladinu vidíte krásně dno, vidíte prostě všechny kamínky a rostlinky, ale když je ta hladina zamlžená, tak vy nevidíte. A usuzujete, že když ta hladina je zamlžená, takže je všechno špatně. A takže tady už napovídá, že Freshwater Mangrove je rozpouštění iluzí a přesvědčení, skrze které nevidíme kolikrát pravdu a skrze které k nám třeba nepřichází ani ty pozitivní příležitosti, které očekáváme, protože tam někde existuje filtr té špinavé vody, přes který vlastně nemůžeme vnímat ty nové vlastně příležitosti. Takže Freshwater Mangrove doporučuju vlastně v kombinaci ještě s tím boabem. Dochází zase ke generačnímu matka-otec, přesvědčení od matky-otce a jejich matek a otců a léčení těch přesvědčení. Jo, jako rozpouštění v lásce bych řekla. Tak. Jo, takže to je zase Freshwater Mangrove a ještě matka, otec a jejich přesvědčení generačně odvádění. Tak bych to řekla, jo. Takže Freshwater Mangrove, čistá hladina. A vždycky u každé kytky je napsaný fyzický problém a Freshwater Mangrove je nejvíc právě na uzdravení očí a rakoviny. Jo, kde jsou už velká, velká přesvědčení a iluze sám o sobě. Jo, potlačování kreativní energie a svého božství. Taková sebedestrukce, jo. Takže Freshwater Mangrove. Když přidám k boabu Jimeu Lily, o té jsem mluvila v předešlém videjku, tak Jimea Lily právě zase rozpouští vzorec nejsem hoden lásky. Tady k vyloženě, já si to tady dám. Jimea Lily je právě pro tuhle společnost velice důležitá, protože ty chronické bolesti, které člověk teďka má, skoro každý člověk chronické bolesti, nebo co jsem pozorovala, nechci to tam dávat, že to má každý člověk, ale velmi často se vyskytují chronické bolesti zad, těla. Jo. Jimea Lily právě odvádí všechnu tuhle přebytečnou negativní energii, která vyplývá z toho, nejsem hoden lásky a nezasloužím si. Jo, potom se člověk zamotává prostě do nepříjemných emocí, do nepříjemných vztahů a všechno se to kupí v těle. Takže Jimea Lily je právě takový to vymanění se z toho, že nejsem něčeho hoden a že si nezasloužím. Aby se člověk viděl upřímně takový, jaký je a zžil se s tím. Jo, je to opravdu pro všechny lidi, kteří neměli bezpodmínečnou lásku, kde ta láska byla podmínečná. Musíš udělat tohle, abys měl tohle. Jo, takže ta Jimea Lily je v podstatě pro všechny, protože kdo měl bezpodmínečnou lásku. Jo, od dětí, kteří chtějí být právě středem pozornosti, nebo i ti dospělí, tak to je takové to volání o pomoc, kdy vlastně neměli tu pozornost, kdy vlastně mají pocit, že jako nedostali tu lásku, že si to musí zasloužit, že si to musí vydobít vlastně tou dominancí. Jo, tak bych to řekla, tou dominancí, kdy ta Jimea Lily odvádí právě tu dominanci, to hlásit se o to slovo. Jo, anebo naopak být zalezlý v koutku, ale k tomu je spíše five corners, kdy vlastně jsme zalezli v koutku a nedáváme o sobě vědět, kdy se bojíme dát najevo svoji originalitu, odlišnost, takže na to je spíše five corners. Tak. Samozřejmě ve spojení s boabem už si domyslíte, o co jde. Jo? Další kytička, teda rovnou skočím do five corners. Five Corners je nádherná v tom, že ona narovnává zdravou sebeúctu. Sebeúctu k sobě. Jo, po téhle kytičce, ona vlastně se, když člověk se oblíká třeba jednotvárně a má takovej pořád ten stereotyp a už ho to nebaví a je frustrovaný, tak ona ta kytička pomůže vlastně dodat takovou tu odvahu a sílu toho božství, abyste ty věci udělali jinak, abyste jednali jinak a začali se třeba i jinak oblíkat, více barevně. A mám zkušenost u dvou žen, které vlastně po téhle kytce protřídili prostě celý šatník, protřídili celý dům,
udělali si ve všem pořádek, jo. A najednou vlastně se cítili více žensky, jo, po téhle kytice, ona je taková na tu ženskost, na tu jemnost a právě, že je se používá na sexualitu, na ženství a aby člověk cítil zase lásku sám k sobě, aby se vnímal a ta žena, že je krásná. Takže na nedostatek sebeúcty, sebelásky, sebedůvěry určitě Five Corners. Jo, přinese takový to přijetí sebe sama, nalezení vlastní síly, radosti, oslava krásy a svojí jedinečnosti. A umožní změnu, zase je na změnu, umožní určitou změnu. Tak. A ve spojitosti s Boabem, s Battle Brushem a Red Helmet Orchid, je to zase ta potlačená sebeúcta, kterou jsme přijali, viděli u rodičů, kde se to potlačovalo. Jo, takže ve spojitosti zase s Boabem generačně přerušujeme. Tak. A poslední kytička, která vlastně, já tady budu držet ještě ten Boab, patří je do kombinace Všichni jsme hodní lásky, patří Stew Desert Rose. Ona má na sobě takový, já ji zkusím takhle přiblížit, nejde to vidět, ale ona má na sobě takový maličkatý puntičky a to je vina. To je energie, která vlastně dělá největší neplechu, která člověka vede do sebedestrukce, sebetrestání a já jsem tohle taky zažívala, jak kdyby se člověk podvědomně uvádí vlastně do sebedestruktivních sklonů a vlastně vina je energie, která nejvíc člověka, vlastně nejvíce lidí vede k sebevraždě. Jo. Takže ona, ta vina, vznikla samozřejmě zase na nějakým základě z minulosti, vnímání Boha, vnímání energie vědomí, to, že Bůh je podmínečný, to, že budeme potrestáni a tady tyhle věci. Takže Stew Desert Rose vlastně odvádí všechnu energii, nízkou energii, její pocity, tu viny a samozřejmě zase s Boabem generačně, od rodičů, prarodičů a tak dále. Ona se používá na léčení sexuality, sexuálních chorob, protože ona, ta vina, velmi, velmi souvisí vlastně se sexualitou. Nesouvisí, nemá tam co dělat takhle, ale může se vyskytovat právě v této oblasti a z ní právě vyvstává i stud, jo? Že se člověk stydí za své tělo, stydí se za svoje chování, za svoje jednání, za svou originalitu, jedinečnost. Takže Stew Desert Rose uvolňuje tady ty pocity. A sama vím, když jsem ji užívala, vlastně, jak se mi ulevil. Vlastně po té Stew Desert Rose se najednou uleví a vy nevíte ani od čeho. A to je právě ta tíha té viny. Jo, že člověku je těžko, řekne třeba mně je těžko a ani neví z čeho. Jo, a to je... Ve většině případů to může být právě pocit viny. Tak, z toho, že jsem něco udělal špatně, nebo že jsem něco měl udělat líp a neudělal jsem to líp a teď člověk o tom přemýšlí, jo, a je to spojený i s takovým tím zavděčováním se ostatních a tak. Takže ve spojení Boabu a Stew Desert Rose, takže generačně uvolnění tíhy vlastně viny z toho, že jsem špatný a dělám něco špatně. A když sečtu všechny tyhle kytičky dohromady, oni se mě tady asi takhle nevlezou, ale takhle postupně si je tady dáme, tak to je 9 kytek, který jsem nazvala Všichni jsme hodní lásky. Je to úžasný, jak s náma příroda komunikuje, jak i přes to hmotné k nám přichází pomoc. Já tady dneska poděkuju Boabu, protože to je opravdu dar pro mě od Boha, od vědomí, od Matky Země. A je to velmi odlehčující, lehká, jemná, krásná energie přinášející světlo. A já jsem měla pocit, že mám o tom dneska promluvit, víc to rozvést, abyste si dokázali představit vlastně, jak tyhle kytičky fungují. A já dole nechám odkaz pro vás, kdybyste to cítili, tak si můžete objednat. Samozřejmě je tady dalších 60 kytek a
U někoho je fajn je připravit na míru, u někoho sedí třeba tahle kombinace. Potom jsou ještě transformační kombinace, které jsou vypsané v domácí lékarničce australských květů, kterou jsem vytvořila na základě svých 9letých zkušeností. A pokud by vás více vlastně tyhle kytky zajímaly, tak doporučuji domácí lékarničku australských květů, kde jsem podrobně vlastně vypsala všechny živé zkušenosti, jak se staršími lidmi, s dětmi, v těhotenství, v jakýchkoliv životních fázích. Jsem vypsala své zkušenosti a různé takové kombinace kytek, které mi velmi pomohly. Takže já dneska poděkuju sobě, poděkuju matičce zemi za tyhle úžasné kytky a poděkuju vám, že tady jste, že máte zájem být sami sebou, že máte tu odvahu být sami sebou, že máte tu odvahu odevzdat se sami sobě, protože to považuju za to nejkrásnější. A nejvyšší, co můžete sami sobě darovat, je 100% důvěra ve svou energii, ve své božství, že vás udraví a že vám narovná život. Já se budu těšit na společné tvoření a mějte se moc krásně. Zatím papa.